Me. Hau. Me. Me. Ja. Me. Ja. Me. No, to bylo tak na hranici. Já to nebylo vtedy ani. Aha, dobre. To si nevšiml. Tu musím mať nejakého roznosu. Referého. No, idem. Hau. Me. Ahoj. Mu. Ja. Mu. Ahoj. Ahoj, ahoj. Hav. Ja. Bav. Bav. A to bol pes? Ne. Somar. Já jdem. No, poď. Mňau. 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 Ahoj, ahoj. Mu. Hau. Mu. Au. Hau. Do piče. Co se mi děje? Ja neviem. Musíte niekto robiť srandu, keď už na tom vzal dnes. Ja. Ja som držal kartičku ako kokot. Mňau. Mu. Do piče, ja. Počkej. Špatný rúmy. A to nič. No. Ja to nezavieram. Ne. Hau. Hau. Ja. Ja. Čo im ty pajtluješ, to naspal robiť? Ne, Já jsem má no. ne, ja mám problém nosom arbiec. Ne. Hau. Mňam. Mňam. Mňau. Ahoj. Mu. Aha. Ahoj. Me. Mňau. Mu. Me. Hav. Ahoj. Aha. Me. Zdá sa mi to divný som.